Serotogen neurinu je doplněk stravy pro lidi, kteří chtějí mít dobrou náladu, spoustu životní energie a motivace. Pomáhá při depresivních stavech a anhedonii. A díky svému složení se jedná o přírodní doplněk stravy, který obsahuje spoustu minerálů, vitamínů a aminokyselin. Není to přímo lék na depresi, nicméně působí za 7 až 14 dní. A s čím vším vlastně pomáhá? Přináší pocit dobré nálady, spokojenosti, a to bez útlumu. Dále pomáhá ke zvýšení životní motivace a energie. Denně se berou 2 tabletky, respektive takové topolky. Jedna se bere ráno a jedna večer a měl by se tedy užívat po dobu 4 měsíců. A lze ho používat i déle. Jak jsem říkala, ta doba, než to člověk vyloženě nějak extrémně pocítí, tak je týden až 2. A jak teda tento doplněk stravy přímo funguje? Jedná se o to, že pokud jsme v nějaké depresi, tak může docházet k tomu, že se vlastně v našem těle neděje to, co by se dít mělo. Konkrétně za to může nízká hladina neurotransmiterů, které přenáší vlastně serotonin. Nízká hladina neurotransmiterů v centrální nervové soustavě může zpomalovat přenos do jednotlivých neuronů. Za následek toho se pak můžeme cítit beznadějně, bez motivace. Můžeme mít pocit zbytečnosti a nějaké deprese. Serotogen neurinu obsahuje směs aminokyselin, vitamínů a minerálů, které pomáhají právě centrální nervové soustavě správně fungovat a díky tomu můžou všechny procesy v těle nastávat přesně tak, jak potřebujeme. Uvnitř jedné kapsle se nachází konkrétně 10 látek. Jedná se o směs aminokyselin, extraktu, vitamínů, minerálů a postupně si je všechny vyjmenujeme. Jako první se uvnitř nachází extrakt
z energetických nápojů, kde se ale přidává proto, aby snižoval negativní účinky velkého množství kofeinu. A taurin sám o sobě pomáhá zlepšovat přenos glukózy do buněk a díky tomu jsme více soustředění a také více odolní vůči stresu. Pak se uvnitř nachází 4 vitamíny B, konkrétně B1, B2, B6 a B12. Půjdeme na to postupně. B1 přispívá k správné funkci centrálního nervového systému. B2, pokud ho nemáme dostatek, tak se můžeme cítit unavení a můžeme mít i kožní problémy. Naše tělo si totiž vitamín B2 neumí přirozeně vytvořit a získáváme ho pouze ze stravy. Dále vitamín B6. B6 se přirozeně nachází v masu, ale můžeme ho například najít i v listové zelenině. Jeho nedostatek se projevuje špatnou náladou, podrážděností a nechutí dělat jakoukoliv činnost. A poslední B vitamín je B12. Ten se opět nenachází v našem těle přirozeně sám od sebe, že bychom si ho tvořili, ale získáváme ho pouze ze stravy. Je nenahraditelný při přeměně neurotransmiterů na serotonin a jeho nedostatek pociťujeme právě ve funkci centrální nervové soustavy. Nakonec se uvnitř nachází 2 minerály, a to zinek a hořčík. Zinek se podílí při přeměně aminokyselin na neurotransmitery a pomáhá ke správné funkci centrální nervové soustavy a pohlavních orgánů. Hořčík je samozřejmě také moc potřebný pro přeměnu aminokyselin na neurotransmitery a pokud máme nedostatek hořčíku, tak se to může projevovat únavou, vyčerpaností, a to nejen psychickou, ale i fyzickou. Toto je teda neurinoserotogen, který pomáhá zajišťovat dobrou psychickou pohodu. Nutno tedy dodat, že není vhodný pro děti a kojící ženy a jedná se o poměrně silný přípravek, takže není vhodné překračovat doporučenou dávku 2 tobolky denně. Dole v popisku najdete přímo odkaz na tento serotogen a z dnešního videa už tohle bude všechno. Doufám, že jste se dozvěděli vše, co vás zajímalo. Pokud máte nějaký další dotaz, neváhejte ho napsat